Tu libera con la papaya. Byl jsem rakeťák, prima rakeťák. Na, býval jsem rakeťák. Ty jsi ale hodný kluk, moc hodný. Už máš honění toho zloducha plné zuby, že ano? Ty vole, já ti snad zatleskám. Louis, Gucci, Prada, váhou mě má ráda. Louis, Gucci, babe, mý boys nejsou fake. Hej! Jdu do baráku! Já miluju jen tebe, já miluju jen tebe. Jakou chceš tu kávu? Turka! Ráda sněhuláky stavíš, tak pojď si se mnou hrát. Ops, cicky. Otevři, kurva, co tam máš, babu nebo co? Danieli, kurva! Svetovaný nule si berou do huby moje jméno. Je to jako kdyby si brali do huby moje péro. Buzny, fuck off. Dál. Šlichtaj mentál. A vůbec vyhul si péro! Řekni mi, jak by ti bylo, kdybych bylo něco blíž. Ruku na tvým stejně posunul víc. Já se jmenuji Ervín. Brouček. Moro, co si bereš mi od tátu, ty Rusu? Už neuráží tátu, ty Sašku jeden. Mama si dává kokota koňskýho do píči. Kráso, já jsem tak sexy. Ty jíš? Ne, právě kadím. To je dobrý.